Elegance, kvalita, komfort. To je základní charakteristika tohoto skvělého domu, který bych vám dneska rád nabídl. Mé jméno je Jan Fleischner a vítám vás v Praze Horní ve vašem novém bydlení. Tak si to shrňme. 4 ložnice, obrovský obývací pokoj, terasa se vstupem do koupacího jezírka, rekuperace, garáž, parkování pro několik aut na vlastní pozemku. To je jen několik málo věcí, které vám tento dům nabízí. Tak mi zavolejte, domluvte si prohlídku, no a já se na vás budu moc těšit. Mějte se hezky.